tam už je pronásledoval a postavil se jim do cesty a pravil. Kdo si myslí, že jsi, ty pse? Že jsi dovolil tajně vzít to, co je mé? A ještě jako sprostý zloděj prcháš ve skrytu noci? Vím, pane, že jsem se provinil. Dovol mi se ospravedlnit. Nic ti nedovolím. Na místě tě strestám mečem. Tati. Co tak ty jsi? Ne! Jenže kníže Tamuši byl jako smyslů zbavený. Vrhl se na samuraje s taseným mečem. Hej! Haj! Yeah!